V rámci 44. ročníku silničního běhu Velká Morava se do Mikulčic sjelo na 230 sportovců, aby se zde utkali s 10-kilometrovou tratí, která je specifická pro náročné větrné podmínky. Závod pod záštitou sponzorů a obce organizuje atletický oddíl Mikulčice a stejně jako každý rok, také letos tu byli přítomní členové klubu olympioniků v čele s Oldřichem Svojanovským, který hlavní závod také odstartoval. Spadáme do dvou takových okruhů. Jednak je to Cyrilometodějský maraton, který vlastně pořádá Atletika Uni Brno. Je to vlastně pod univerzitou a tam patří pár závodů a potom je to Moravskoslovenský běžecký pohár, kam spadá vlastně spousta těch závodů a je to každý víkend víceméně někde jinde závod. Každý pořadatel si to pořádá sám, ale vlastně počítají se body dohromady a tím pádem je to povzbuzení i pro ty menší závody, že tam ty lidi jdou už kvůli tomu, že to patří do toho seriálku. Na počátku byla skupina přátel, kterým běh dělal radost. V roce 1974 se dohodli, že společně uspořádají první závod okresního formátu. První ročník byl v roce 1974 a teda jsme se ještě báli, že jestli do těch kluci uběhnou, tak jsme je na vykopávky, tam jde ta otočka, zavězli autama a auta už vždykali 4,5 km. A teda bych bylo pět v prvním závodě, pět mužů. No a my jsme, ta partia se tak udržela, pak jsme založili atletický oddíl tady a od té doby ten atletický oddíl to pořádá ty závody. Jak je to pro vás pocit sledovat to, jak to vlastně vyrostlo ten závod? No je to nádherné, když to tak vidíte, co z toho bylo z kraju na hřišti, z nás tam bylo pár, teda tam bylo 92 celkem s dětskama. A čili máme rekord 600 skoro. Předtím, než začal hlavní závod, se na startovní čáru postavili běžci mladších kategorií. Běhám už asi tak o 3 roky a přivedla mě k tomu mamina. A zeptám se, jak se ti běželo dneska, co bys řekl k trati? No, dneska se mi běželo dobře. Dobrá trať tu byla, taká z kopca i do kopca. Také průměrné to bylo, no. Hlavního závodu se pravidelně účastní atleti z mezinárodního prostředí. Ti se už 10 let řadí na start v obci, odkud je 10-kilometrová trať vede mimo jiné také ke Slovanskému Hradišti. Vlastně už od 9 ráno se začíná těma mladšíma kategoriema, jsou to děti, potom dorostenci, junioři v jednotlivých ročnících, takže ta trať se mění podle toho, malé děti běží třeba nějakých 60 metrů, jsou to opravdu malinkaté děti, které běží za ruku s rodičema. Potom je to větší trať, dorostenci už potom běží nějaké 3 kola, je to samozřejmě i pak náročnější, ale je to i odpovídající tomu věku. Potom vlastně v 11.15, tak jako to bylo teď, se startuje hlavní závod, kde vybíhají dohromady muži, ženy, veteráni, prostě kdo chce, ten běží a běží se jednotně 10 kilometrů. A rozděluje se to až potom vlastně vyhlášení, je zvlášť zase podle nějakých kategorií ročníků, ale jako běží všichni dohromady. Letošního ročníku se zúčastnili také sportovci z břeclavské Spartan Race Training Group. Ti spolu fungují od loňského podzimu, aby ich pojali jako součást přípravy na letošní sezónu. Jak tedy vlastně vypadají jejich tréninky? Děláme kruhové tréninky v tělocvičně. Začali jsme někdy na podzim, to jsme ještě tehdy, to bylo hezky, takže jsme trénovali na pastvisku jako venku v břeclavském, na břeclavském pastvisku, to je workoutové hřiště. A potom jsme se přemístili do tělocvičiny, kde děláme pravidelně 2x týdně tréninky. Lidi to baví, užijou se. Kluci, řekněte, jaké to je. Baví vás to? Ano, samozřejmě baví nás to. Ještě aby ne. Já bych si to s nima potom vyřídil, kdyby řekli něco jiného. Na dnešní závod jsem se moc nepřipravoval, protože teďka jsem měl hodně pracovních povinností, takže jsem moc netrénoval. Jenom jsme cvičili v tělocvičně, ale to nebyl běh, ale jenom jakoby cvičení na fyzičku a na svaly. Ale naběhal jsem moc neměl, takže jako na to, že jsem moc neběhal, tak celkem dobrý. Jak bys zhodnotil svůj dnešní výkon? No, svůj dnešní výkon nebyl úplně jako tak, jak bych si představoval, to rychlostně, ale
Na druhou stranu, jak jsem říkal, protože jsem moc netrénoval, tak celkem to bylo dobrý, běželo se dobře, počasí bylo hezké. Sice to bylo chvilku proti větru, což bylo hodně nepříjemné, ale zase na druhou stranu jsme se otočili potom a bylo to s větrem, takže ten finish jsem se snažil do toho šlápnout a dobrý, jsem spokojený. Hlavní závod si už po několikáté podmanil brněnský atlet Martin Kučera. Já jsem rád, že to mám za sebou, protože první závod sezóně, tak vždycky jako nervózní, moc nevím, co o to čekat, ještě ta forma není taková, jaká by mohla být, takže jsem rád, že to dopadlo tady takhle. A jak se vám dneska běželo na trati? Co říkáte na trať? Jako trať tady znám velmi dobře, protože už jsem tady běžel, už fakt nevím kolikrát, ale je to tady fakt vždycky těžké, protože strašný vítr fouká a jak říkám, no, ještě člověk neví, co od sebe pořádně čekat na začátku sezóny. Ještě na vyfocení pohár, nebude vlastně jeho jméno uvedeno.